První červencovou sobotu čeká návštěvníky Bakova na Dýzerový 7. ročník velké folklorní akce, Pojízerský folklorní festival. Folklor pro mě jako pro folkloristu znamená lidový kroj, lidová píseň a lidový tanec především. Ale samozřejmě my to máme ještě doplněno klasickým staročeským jarmarkem a případně i otevřeným muzeem, jako vždy, kde bude letos, můžu upozornit, výstava cechovních praporů, která byla otevřena minulý víkend při příležitosti 520 let města Bakova nad Jizerou. Samozřejmě ten festival bude probíhat celé odpoledne, budou se tam střídat různé soubory, kdo to pozvání letos přijal. Takže letos jsme pozvali dva soubory z Uherského Hradiště, folklorní soubor Rozmarín a jeho, řekl bych, odnož možná Old Star Rozmarín, což jsou tak, řekl bych, dříve narození. Potom domácí dětský soubor Komíníček, letos nám zaspívají i dětský sbor, oni si říkají Kroužek Krákorky z základní školy v Bakově nad Jizerou. Bude tam pozdní sběr z Malé Bělé. Bude tam lidová muzika z Chrástu, která vystoupí už v pátek na besedě s hostem a na to bych chtěl upozornit, je to zaprvé špičková muzika, vydali teď knihu písní z Plzeňska, mají několik CDček, videoklipů a dokonce jsou jediná česká muzika, která spolupracuje s lužickými Srby. A potom je tam folklorní soubor Mateník z Prahy a spolek přátel Hanáků z Prahy. Na Mírovém náměstí v Bakově nad Jizerou festival startuje v sobotu 1. června od 13 hodin. Oficiální program však začíná už o den dříve, a to páteční večerní besedou s režisérem Zdeňkem Troškou. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.